Já vás moc zdravím, je to taky. Uh, pro mě je to vlastně asi druhá IT konference, na já pracuji v HR. A nebojte, hajrovat vás nebudu. Uh, možná, Marku, uh, nás čeká takový softovější téma před obědem. Uh, kde bychom vám chtěli ukázat část rozvoje, která se týká i vás, ačkoliv pracujete v technickém oboru. Uh, můžeš tam dát klidně ten druhý slide. Uh. Asi jste si říkali, že můžete být jako čím chcete, nebo když jste přemýšleli o kariéře, kariéře v, IT, tak vám možná říkají, hele, můžeš být čím chceš a bude to super, a firmy po tobě budou skákat a budou ti nabízet všechno možné a nemožné, budou ti psát neustále nějaký jako a tak dál a ten výběr, ta škála toho, co člověk v IT může dělat, tak je opravdu pestrá. Minimálně jsme sem přišli s takovým velmi lehkým tolkem před obědem, který bude věnovaný rozvoji. Petra to chytře otevřela, protože my to máme zaměřeno na sdílení pěti takových oblastí, které, jsou, které se týkají rozvoje. Je to Bude to o trendech dneska, ale opravdu všechno je soustředěno na rozvoj. Je tady někdo, kdo má rád HR? To nevadí. <laughs> my nejsme HR, ona se spletla. <laughs> Ta první část je uh, na, sdílení, uh, na sdílení takových uh, domněnek, hypotéz, které kolem vás, vývojářů, kolem nás lidí, kteří se pohybují v IT, tak se točí. Typicky uh, Můžeš být čím chceš, bavíte se na srazu, na základce, všichni si myslí, že na vás lítají peníze a jste absolutně nejlepší ve všem a v podstatě jenom někde sedíte a čekáte na tu správnou příležitost. Takže můžete být třeba snajpry z pohledu vašich bývalých spolužáků. Druhá taková oblast, někdo si myslí, že jste tajný agenti. To jsem se ptal kolegů z IT, běhají vám čísílka přes, přes obrazovku jako v Matrixu, takže ježišmarja, co tam děláš? Ty seš minimálně, o své práci minimálně nemůžeš mluvit. Takový tepecká domněnka, další. No nebo když se dáte do Google, jak je to být vývářem a co mám všechno mě, tak zjistíte, že musí to být i takový superman. A když bychom se pak koukli na ty věci, které vám internet říká, tak ne všechno je o tom programování a nebo o té jako technické expertize. Je tam spousta zku, a, jako rozvojových kompetencí, o kterých si dneska ještě povíme. A tohle je malinký výcud z toho Google, co vám ten Google nabídne. Nicméně je to typický produkt LinkedInu, Facebooku a Instagramu. Pokud chceš být skvělý vývojář, musíš splnit třeba 8, něčeho, 6, něčeho, uh, být připraven na to vystoupit spoza opony a tak dále, A tak dále. Teď se dostáváme ale k realitě. Mě to, to teda připomíná mýho manžela. Můj manžel teda pracuje v IT, taková nečekaná kombinace, že HR chodí s někým z IT. A ta realita většinou vypadá tak, že člověk sedí za počítačem a jedna část je velká, ta technická expertíza, to je to, co v těch inzerátech nebo ta firma od vás většinou chce, to, co vás z pravidla velmi baví. Ale k tomu je spousta věcí, o kterých se dneska ještě povíme, který k tomu nasedají. A čím je člověk v oboru nebo postupuje tou kariérou na vyšší funkci nebo pak vedoucí funkci, tak se k tomu přidávají všechny ty věci typu komunikace, rozvoj, spolupráce s netechnickými týmy, má nějaká jako schopnost dávání feedbacku, sebereflexe. A už to pak není jenom o tom, že člověk sedí za tím počítačem a dělá to, co ho úplně baví. V tom počítači je spoust nebo za tím počítačem jsou možná na druhé straně jako zákazník nebo někdo, kdo vám úplně nerozumí nebo nerozumí té práci a už tam nejsou jenom ty technické věci. Dnes a tady ve vývářské hlavě. Jinak některé slajdy jsou plný textu, a nebojte se, mi to číst nebudem, ale ta prezentace vám pak dorazí do mailu, tak jsme vám tam tady dali toho víc, kdybychom to všechno nestihli. Tento slide jsme sem dali proto, protože je to tak jako překlenutí k něčemu dalšímu. Minimálně jsme vám chtěli ukázat jednu věc, což víte, a spíše udělat recap na hlas, že dneska vývoj, práce s kódem, jakýkoliv typy IT projektů jsou už o více v záležitostech, než je, než je, jenom prostý, prosté ťukání do klávesnice. To si myslí třeba babička. Já jsem si vybral tu nejdůležitější, o které potom budu mluvit, a to je nabídka kariérního postupu. Nebudu odhalovat proč, nebudu za zatím jak, ale je to jedna věc, která se, se, kterou jste se potkali, nebo se minimálně potkáte. A ty máš taky oblíbence? Já, když nabíráme výváře, já pracuji v Pelfar Capital, což je investiční fond, máme Groupon, Groupon jste asi někde asi poslední dobou zastihli. My většinou koukáme na nějaký biznisový přesah, která už není úplně ta technická a už to jako za, za obzor vlastně toho oboru. Takže to je třeba pro mě a souvisí to hodně s učením se a s děláváním. No a my jsme se možná nepředstavili, tak by to bylo fajn. A, a budeme se představovat? Žena v červeném, muž modrém. Já jsem Petra a to je Marek a když tak naše linkediny jsou na konci, takže kde pracujeme, co děláme, si pak můžete zjistit po přednášce. Možná co je důležité, aby jsme řekli. A já si pojubu dlouho v e-commerce posledních 8 let. Všechny naše firmy v rámci portfolia jsou buď časový nebo technologický. IT a produkt tvoří největší část těch našich týmů. A Marek dlouhodobě posledních 15-20 let školí především a IT specialisty a manažery. V současnosti se opakuje stále stejný vzor a pracujeme teď s realitou jako takovou. Jdete na pohovor, jste upíchnutí do toho, abyste rostli ve své kariéře, měníte projekt, máte nový projekt před sebou, stále se opakuje stejný vzor, kompetence, kompetence, uč se, uč se, uč se. Proto jsme tu naší a tu podstatnou část toho tolku směrem k vám právě rozdělili na šest zásadních kompetenci, které bychom s vámi chtěli nazdílet. Jsou to kompetence z praxe. Petra není HR, ale zabývá se samozřejmě stavbou týmu dneska, počíná gruponem, končí různými menšími, středně velkými firmami. Já se posledních 20 let zabývám prací s talenty diagnostikou online ale i offline testováním, stavbou týmu. Takže já tady budu za tu talentovou složku, ty seš tam za tu výběrovou a skutečně jsou to kompetence, které jsou vidět v praxi a dost často vývojářům chybí. Neříkám, že je máte najednou umět, ale je dobré o nich vědět, protože vám mohou potom pomoci právě při změně zaměstnání, při vyjednávání o zvýšení platu, při poslání někoho někam, když nechcete nějakou práci dělat, nechcete třeba vystoupit na stage, protože nemáte tu kompetenci. Tak a tady se jenom průřez kompetence má se. Když se kouknete na ty obrázky, doufám, že jsou dostatečně velký, půlka z nich nejsou hard skilly, ale jsou to soft skilly. A my když hledáme lidi do týmu, a tak zpravidla nějaká část je expertiza, kterou velmi rychle ověříte a druhá část, kterou potřebujete v těch firmách, nebo když spolupracujete na projektu, když jste sám jako kontraktor, tak jsou zpravidla nějaké jako soft skilly, ty jako měkké dovednosti, které se hodně těžko popíšou, jsou taky vše všeobjímající a nejsou zcela exaktní. My jsme jich s Markem vybrali konkrétně šest. Pojďme na tu první. A úplně nejzásadnější věc, kterou zpravidla jako řešíme v rámci firmy. Firma je teďka nějaký stav, ve kterém jsme, kde ale máme být za rok, kde zpravidla firma doufám, že většina firm ví, kde budou za rok, nebo jsou nějaký plány strategický. A když pak přemýšlíte o rozvoji, tak by to mělo být v kontextu nejenom té firmy, ve které jste, ale v kontextu toho oboru, aby ty vaše znalosti a zkušenosti vlastně byly aktuální vůči tomu, co chcete a co pak bude potřebný. A úplně asi jako první, a pokud máte cíl, a tak se k němu rychle, když dostanete. A zároveň, pokud víte, kam chcete dojít oborově, ať už je to kariéra manažera, nebo je to ještě být lepším expertem, naučit se nový programovací jazyk a tak dále. A, tak tam to všechno začíná. A, můžete se vzdělávat a sebe rozvíjet se náhodně, nebo tak jako říkám tomu trochu chaoticky. Jakmile si na papír napíšete, kam byste se chtěli dostat, co jsou ty vaše cíle, co se chcete naučit, proč se je chcete naučit, tak vám to půjde daleko rychleji. Co je psáno, to je dáno, a pak nemůžete lhát ani sami sobě, že jste to vlastně jako podcenili nebo jste na ten kurz nešli. A zároveň, a pokud si to sepíšete, tak možná zjistíte, že některé věci už umíte a třeba mi Cílování zároveň souvisí i s tím, že se vás na to klidně může zeptat herantra, jaký máte cíl například. Může se vás na to zeptat nový zaměstnavatel, kdokoliv. Na druhou stranu třeba, pokud budete někdy konzumovat coaching nebo mentoring, tak jeden z takových poznávacích znaků dobrého coachingu nebo mentoringu je, že na úvod, Uzavřete kontrakt a právě do něj si otisknete konkrétní cíl. To s vámi chci nazdílet. Pokud bude váš kouč nebo mentor bezcílně bloumat, tak je to docela velmi pravděpodobné, že to bude zbytečná aktivita. Takže cílení. V tom je to možná méně soft, ty softy, že si opravdu vytvoříme konkrétní cíl. A bla, a bla, a bla. Máte to tak stále ve slajdu. Tady jenom já doplním, já se z pravidla potkávám tím, že se i na pohovorech nebo i ve firmách často bavíme jako o té technické stránce, ale pokud je cíl, ale chci být tým lídrem, tak se potřebujete rozvíjet úplně něčím jiným. A ta druhá strana vám z pravidla jako nečte myšlenky nebo neřeknám tak jo, hele, super, buď, pojď být tým lídrem, já ti pomůžu. Z pravidla se to očekává od toho člověka, že on s tím jako přijde a ta druhá strana vám pak může pomoct. A pokud si se píše, co, co, chcete, tak ty diskuze nad tím, jako kam společně dojdeme, jsou trošku jednodušší. A... Máme za sebou 10 slide. minut a půjdeme na další slide, který Díky. Samozřejmě a, tady jsou pak nějaký plusy a minusy podle toho, v čem se chcete rozvíjet. A, zároveň a, věci, které pak na cestě ten člověk musí jako řešit a, a tak. Dál. Adaptabilita a celoživotní učení. Táž se na toho pohovoru zajímá tě to, když hrantuješ lidi stavíš týmy hrozně záleží a zpravidla nějaká adaptabilita schopnost přizpůsobit se jedna věc s nějakým aktuálním trendům na trhu práce ve smyslu jaký jsou technologie, jestli jsou nový frameworky, ale pak je ta druhá věc, že pokud někam nastoupím a třeba do nový práce nebo naskočím do nového projektu, začnu spolupracovat s novýma lidma, tak se musím sám i trošku jako přizpůsobit těm ostatním. někdy je to náročné, když třeba vidíte, že některé věci nedělají úplně dobře nebo vidíte, že ne všechno úplně funguje. zároveň spousta firm, a nevím, kolik z vás pracuje třeba ve startupech nebo v e-commerce, je tady je... někdo takový, kdo pracuje ve startupu? Či... Nebo v, e a v e a, Tak víte, že je to poměrně dynamický od doby covidu a je to jako, jako brzda plyn, brzda plyn a samozřejmě i ta dynamika sebou nese pak různou jako změny, ať už to jsou biznisové věci z pravidla a biznis pak na vás tlačí, že potřebujete něco hned, hned, hned nebo se vám třikrát za rok změní prostě roadmapa. A jsou samozřejmě firmy, kde je to něco méně dynamický, ale nemyslím si, že firma, která roste, tak je jako neměná a pokud ta firma stagnuje, tak o, asi za stolik neroste. Tedy velmi často zastoupená kompetence při změně zaměstnání, při nastavení jakéhokoliv vzdělávacího programu, pokud máte tým IT, který třeba bude se muset naučit projektový management, tak jako zadání obykle, ať jsou co nejvíc adaptabilní, jo. takže my potom jdeme do toho konkrétního cíle, co to ta adaptabilita znamená. Znamená se adaptovat na nový zákazníky, znamená to se adaptovat na novou pracovní dobu. Vždycky tam zase musí být ten konkrétní cíl. To Teď už máme jsou zase pro vás a oblíbená věc. Full to, versus. Tu nechám tobě, jsem ti chtěl. Jo, dobře. Říct. Tak já velmi rychle, protože máme za sebou 7,45 a ještě nás čeká jedna, takový podstatně důležitější cíle. Uh... Sebedůvnění a rozvoj obvykle v IT, když jsem se ptal kolegu, ptal jsem se kluků na přípravu téhle přednášky a validovali jsme si to ještě s dalšími lidmi z IT, z vývojáři, tak jedna, jedna takových, jeden z takových problémů, ať už rozvojových nebo náborových, je vybrat si mezi tím, jestli chcete být, možná řeknu v full stack, nebo, nebo soustředěný na jednu činnost, na jeden program, na jednu, na jednu záležitost. To je takové věčné dilema a to první, co je asi nejdůležitější říct, že potřeba se rozhodnout. A možná ty nazdílej, co dneska na trhu je třeba pro vás zajímavý, jaký kandidát, jestli seniornější, komplexnější nebo, nebo, naopak zaměřený na jednu oblast. To máme samozřejmě v závislosti na firmě, do kterých hledám. Tak taková velmi diplomatická odpověď. z pravidla hledáme lidi, kteří mají jako silnou expertizu minimálně ve dvou programovacích jazycích. Často ty firmy nemají jenom jeden. A potom je to o tom, že je firma, která je malička a člověk tam dělá jako daleko víc věcí a ne není potřeba, aby šel tolik do hloubky. Když bych vzal konkrétně Groupon, tak tam hledáme jako velmi seniorní lidi s fakt velkou expertízou jako ve dvou programovacích jazycích konkrétních zbytek prostě bohužel nevyužijeme. No. Ale všechno má svoje plusy a minusy. Já ti možná, Marku, poprosím tím pádem a uh, na ten další slide. Uh, je hrozně těžký si vybrat a budeme tam mít ještě jeden dost podobný slide. Člověk častokrát v rámci kariéry narazí na bod, kde se jako musí rozhodnout, jestli se budu učit víc do šířky, budu toho sice umět hodně, ale zároveň až nepůjdu tolik do té hloubky, anebo si vyberou dvě, tři v oblasti, kam si fakt jako zavrtám až do toho detailu na úkor toho, že třeba nebudu mít takovou šířku. Tady je fajn si říct a zase vracím se k tomu prvnímu slajdu, co vlastně jako chcete od té vaší kariéry, nebo co vás vlastně jako baví, co vás naplňuje. Já na to nemám jednoznačnou odpověď. Já mám třeba kariéru, která je víc hodně do šířky, a kdybychom šli v některých tématech hodně do hloubky, tak tam se už nechytám, tam už se jako topím. Jo? A pak je zase fajn podle toho si třeba vybrat tým nebo firmu, ve který ten člověk pracuje. Já jenom když se tak hmm, z letmo kouknu na ty jako mínusy. Uh, ten jazyk nebo vlastně ta kariéra v nějakém oboru může jako ujet vrak, plak, nebo ten jazyk najednou přestanou firmy jako používat a musíte se vlastně jako přeorientovat. Nebo je to o tom, že jsou nějaké jako omezené možnosti, nebo ta komunita je malá, takže třeba není ani jako v Česku, nebo vlastně jako se zmenšuje, takže může mít člověk možná pocit nějaký izolace. A zároveň zase bych zážil, že člověk umí jako všechno, jak jsem říkala, nemusíte jít vždycky úplně do hloubky a někde to může být jako mínus, nebo člověk může mít špatný pocit z toho, že ty už nejdu až tak do detailů. A nebo to pak může být jako o tom jako rozptýlení se. Fajn, mám sedm věcí, kde se chci jako vzdělávat a nemám čas ani jako na jednu, takže z toho zase může vypnout nějaký pocit. Jako jsem sice super generalista, je to fajn, ale jakmile se zavrtám, tak už takový dobrý pocit ze sebe nemám a s tím zase potřeba se jako smířit čas kvapí. A další důležitá věc, kterou vás zrychlím, mezilidská komunikace. Všichni asi si rozumíme, že expertní lidé, IT v tomto případě, ale i lidé z výroby, když třeba děláme výrobu, tak mají někdy problém hovořit jazykem kmene ostatních. To znamená, že úplně si nerozumí. Já to přerovnávám. Mluvili jste někdy se Žížalou? Nebo s Amébou? Nebo se zákazníkem. A rozumíte si v tu chvíli, kdy, kdy asi pravděpodobně hovoříte jeho jazykem. Ani v tu chvíli ne. Dobrá, ale je to každopádně velmi důležitá kompetence, protože dnes u IT, ať už talentu v náborech, má časté zadání je, udělej mi z tohoto týmu lidi, kteří nejsou tolik introvertní, autističtí a dokážou hovořit například s HR. Nebo dokážou hovořit s obchodníky, i když HR nejseš, ale seš blíž. Dokážu hovořit s obchodníky. Přepravme se na to, že v oblasti IT už jako nebude fungovat takovéto zavření, se v tom sklepě, to, co si myslíte, babička, jste zavření a máte dobrou vejplatu, ale opravdu je tam velmi vidět dobře, jak, jak firmy se snaží IT lidi, IT folks vykopat ven směrem do komunikace kamkoliv. Soustředit se na mluvu a naučit se hovořit jazykem toho kmene, ve kterém jste, je velmi podstatná kompetence. A myslím, že na to funguje jeden takový dobrý trik. Zkuste prostě Debžonovi vysvětlit Inception film nebo Matrix nebo Vetřelce. Jo? V tu chvíli jste připraveni na to hovořit jazykem toho kmene. A nebo si přepravte Žížalu, tu si můžete taky představit, aby vám porozuměla. Já bych tomu jenom dodala, že z naši týmní dři, nebo ty jako lidi, kteří máme třeba za škotu v rámci nějakého kariérního hřebříčku jako seniorní, tak mají často tu kompetenci komunikace s těma ostatníma v týmu, jako schopnost zapojení toho introvertnějšího člověka, extravertnějšího, schopnost jít za manažerem, který třeba není tak technický, schopnost vlastně jako něco vysvětlit bordu, který často nebývá technický. Pokuste Pokud tak. jste v technologické firmě, jak je to jako naší většina fondů jsou jako IT based, takže tam je to fajn. Na druhou stranu, pokud firma dobře funguje, tak IT je často to, co dodává ty věci jako zákazníkovi. A pokud se dokážu bavit se zákazníkem, což často může být někdo, kdo tomu jako totálně nerozumí, nebo to může být teda třeba to HR nebo ten sales, tak tam je potřeba vlastně jako přizpůsobit se té druhé straně, ne ve smyslu, že by se člověk měl doučit to, ale zkusit se zamyslet nad tím jako z druhé strany a přizpůsobit tu komunikaci je to jako hrozně těžký a je to v nějakém tréninku, ale dá se to naučit. To je to věc tréninku, my jsme vám tady pro inspiraci připravili jako z vašeho pohledu asi velmi primitivní příklady, ale jako velmi dobře fungují směrem non IT. Jo? typicky backend versus frontend, JavaScript, Java a tak dále, a tak dále. Lze využít. Uh, týmová spolupráce. Jupí, to tam je, ale já bych, protože máme 1.34, já jsem tady ta neurotická část našeho, našeho duetu, takže my se dostaneme k podstatné věci. Kdo se z vás potkal s myšlenkou minuta 20? Budu to počítat velmi rychle. Kdo se z vás setkal s nabídkou, přestaň méně dělej vývoj, staň se manažerem? Veď, veď něco. Zvedněte tu ruku pořádně, to ostatní vidí, tohle je potřeba. <laughs> nebo kdo o tom přemýšlí. Že nebo vlastně... kdo o tom přemýšlí. Přemýšlíte o tom někdo, že změníte se. A nebo naopak, už vlastně ty lidi trošku už chcou jít na spátek k tomu vyvíjení. Jo, výborně. <laughs> a zbytek to potká. <laughs> to Rozhodně přijde... Velmi... <laughs> Je dost pravděpodobný, že v kariéře přijde nějaký zlom, kde si řeknete, už mě tato čas baví nebo nebaví a přijde na takovýto lámání chleba. A ty dvě cesty jsou v něčem jako rozdílný. A je to o tom se fakt jako vnitřně rozhodnout, jestli chci tou cestu jít nebo nechcete. Ono vám vždycky trochu ta druhá část jako uteče a už jako je těžký pak dohonit. Uh, můžete být skvělý uh, vývojář nebo uh, člověk, který tomu ještě rozumí a skvělý manažer, ale viděla jsem to asi tak dvakrát a to těch pohovorů mám za sebou fakt hodně. Málo kdy se jdou jako perfektně zvládnout obě dvě ty části. My jsme zase sem dali výhody, nevýhody, rizika, je to fajn si to přečíst, jsme tady nejsme o to, aby jsme četli a minimálně ta inspirace několik lidí tady v místnosti, o kterých vím, že tím si prochází ti, co se stali těmi manažery, technickými řediteli, nebudu ukazovat, tak potom už neumí program nebo programují méně. Ten smutný konec toho příběhu už ten vlak většinou nedoženou. No. Vždycky na konci má být koťátko. My jsme koťátko tak nenašli. Máme papeže. <laughs> máme papeže. <laughs> Uh, Nikde nejsme starí, aby jsme se nemohli učit a naučit se cokoliv. To je asi to hlavní, co jsme vám chtěli sdělit. A život je jenom o učení, o zvládání problémů a vykopávání z komfortní zóny. Já bych vám chtěl poděkovat za pozornost, že jste s náma zvládli před krm. Chceš za něco poděkovat? Uh, ne, já bych vám chtěla říct, ještě kdyby se na poslední slide, já pak poděkuji až potom samozřejmě. Ještě jeden, na ten úplně poslední. Až vám přijde prezentace, tak tady máte odkaz, to je to tady. Ten vede na sdílený disk a tam máte asi 20-stránkový rozvojový plán, který když si fakt poctivě vyplníte, tak se možná trochu víc poznáte a řeknete si, kam vlastně směřujete, co už umíte, co neumíte a co jsou možná další kroky, které máte dělat. Tím pádem a já taky moc děkuji za pozornost a uvidíme se, když tak během P. Mám na vás otázku vy jste od ní strašně rychle utekli. Tady zaznělo slovo full stack, ale rychle jste řekli, jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Já se chci zeptat, existuje to? V očích klientů ano. Ano, v očích zadavatelů. V očích inzerátů to existuje velmi často. Dobře. A, a i ve skutečnosti? To já si nemyslím, že lidi. člověk dokáže u mě jako úplně všechno, jako být fakt takový ten jako multifunkční švýcarský nož. Vždycky tam bude gro, kde mám nějakou jako daleko silnější expertizu a tomu se věnu, ale je fajn, když to mám třeba přesah do dalších oborů. Já mám teda alternativu k marketingu, my když hledáme PPCčkaře, tak umějí klikat kampaně, ale často těch lidí jako rozumí i afilu, i SEO, i vlastně dalším jako tématům, ale nejsou taky full stack, protože nejdou všude do hloubky. Jo, super, tak, ale to jsou teda ty lidi, kteří by, pokud to, pokud to umějí, těch víc technologií dobře, tak asi by se neměli stávat manažery, ne? To je škoda, protože takových je jako asi málo. Uh, ono hodně záleží taky na tom, co říká manželka nebo manžel. Jo. A samozřejmě manažerská pozice, a to je to věčný dilema, a to je docela důležitý říct, je většinou spojená s tím, že sice s větší zodpovědností, ale s více penězi. A to dost ovlivňuje to rozhodování. Já říkám, že to je správně nebo špatně, ale ta finanční stránka tam může hrát roli. A pocit klidu. Lidé mají pocit, že nebudou vyvíjet něco zodpovídat nějakým projektovým manažerům a že budou samostatní, nebudou samostatní. Super. Tak děkuji moc krát, ještě jednou. Petře Děkujem. Markovi. Děkujem. Díky. Díky. Díky.